Podívej, zrovna jedeme číze. Hořčice. Potom cibule. Na to položíme plátek sýra a maso. Musíš dávat pozor, aby všechny přísady byly ve středu a ve správném pořadí. Takhle? Počkej, zapomněla jsi na okurku. Takhle to je správně. Nezapomínej, že je nutné dodržovat všechny postupy. Slyšela jsem, že jsi velmi šikovná, takže dnes začneš Jirkovi pomáhat se servisem. Zákazníka musíš obsloužit rychle a kvalitně. Dobrý den, vítám vás. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, dal bych si... Vítám vás. Dobrý den. Co vám mohu nabídnout? Dal bych si 2 cheese sebou. Takže 2 cheeseburgery a kola s sebou. Cheese sebou. Kola s sebou. Cheese sebou. Smím nabídnout kolo nebo hranolky? Cheese sebou. A kola s sebou. Vaše objednávka. 60 korun, prosím. Dal bych si... 60 korun. Prosím. Naschledanou, přijďte zas. Mějte se, naschle. Ode dneška už můžeš nosit žlutou jmenovku.